Jedem, vole. A všechno ti odstáhli, ne? Všech jsem měl toho otce, vole. Aha, jo. Jedem, vole. Jseš byl. Prdele, vole. Ne, v klidu, já to mám pod kontrolou, vole, všechno. Všechno mám úplně pod kontrolou, vole. Ne, vůbec se nebojte, vole. Úplně v pohodě, oši. Úplně v pohodě, vole. Jo, já jsem se také naučil řídit, vole, už za mladá, vole, oši, když jsem už žralý, vole. Vůbec se nebojte, ničeho. Vidím. Ne, dobrý, ukočíroval jsem to, v klidu, chlapi. Nemám řídit já. Ne, dobrý, vole. To víš, jo, ožralý to tady svěřím, je to řízení, vole, mimo Mercedes, jsi žalej, vole. A ty jsi co? Ty, já jsem střízlivý, jak matka boží, vole. Doleva. Jo, vole. Jeď. Jedu, jenom vole. Rovně, jenom rovně. A ne, ty tě jedu rovně, vole. No, jedeš, vole. Ale vole, teď vidíš, když chceš jít rovně, zatoč doprava, ne, ty vole. Však už točím doprava, v klidu, vole. Dobrý. Jo. V klidu, vole. Haló. Jo, počkej, no, já si radši. Došli mi flašky. Haló, je tady někdo? Haló. My jsme přišli ze stížností, vole. Haló. Haló. To už tady bylo. Já si jdu trošku na hajzlu, vole. Asi jo. A víš, že to jsou hajzly? Vím, vole, tady je cedula a hajzlu. Ty vole, čeho hajzlu, vole. Chlape, já jsem dostal hrozně dobrý nápad, ale vole, to neuvěříte. Oho. Každý si vezme ještě 12 kg a pojedem na Vespu, či to vyřešit, vole. Tak jo. To je lepší. To myslíš, ten tam to zaspal. Jdeme na zára někdo. Jdeme ho tam. No tam ty, kámo. Tak my si pro, tak si pro ní stavíme, jestli jsou zpátky, vole. Přesně tak. Ty, a je tam nechal motorku. Do prdele. Čekaj, zaparkuj do garáže, vole. Čekaj. Jo. Co se celý, vole? Kdo tady postavil strom, no prdele, z ničeho nic, chápeš? Ne, člověk, který jezdí, vole, celý život si jezdí tady po městě a najednou je tady strom, vole, z ničeho nic. A kam jste odjeli? No jeli jsme ještě pro tequilu, my pro tebe přijedeme, vole. Já už běžím. Dobré. Prdele, vole. Zapo. A tady je. Proč si ho nechali šoférovat? No, já jsem nešoféroval, vole, já jsem byl spolujezdec. Jdem, vole, na Vespu. My potřebujeme ještě pár tequila, jdem na Vespu, či je vyjebat, zadrž mi utali auto, vole, pochcení, vole. Ne, supervodku nechcu, vole. Ze supervodky bleju. Nechci supervodek, to tam bude stačit. Nechci supervodku. Maggie, vole, Maggie, vole. Tak mi vem taky. Je mi 50krát tequilu, vole. Ty vole, to nevím, jestli tolik máme ještě. To v pohodě 60krát. Já to vezmu na sebe. A nech si tam třeba jen 30% díčko k tomu. Ať nedělám tady, ježišmarja, vole. 33 tequilu, tu máme ještě. To bude stačit, ne, vole, 33. Jo, to stačí nás. Tak jo, tady půlku mě a půlku tady bude blondiáky a jdem, vole. Okej. Ještě tak mi tady nějaký krabici a to hodňu do auta. Dobře, dobře. Ať to bym si měl po kapsách, bym spali kalotice a potom na bezpečí bez kalhodu, vole. Tak děkujem. Ty vole. To bylo lako, pozor. Dobrý, máš to zaplacený, čus. Ahoj. Máš něco pořádnýho. Počka, připravujem se. A jaký si připravím, vole? Klidu. Připrava důležitá. Abych ještě ráda s někým si dala, že jo? Já si dám, ale mě se mnou to je, takže já si dá. No to ne, já potřebuji s někým zkoumat. Ček, seš pev v hodě, vole. Ty mám ty, ty mám chábrice, jdu se mnou na Vespu, či do p***y, vole. Tam lehli, no. My jedem já jdu s tebou. Pravě, taky. Tak jdeme, ne? Ty jo, jsi taky chlasta. Nechlasta. Tak stoj, pacim. Poště, co je děláte, vole? Pomoc, to jsi mnou pod auto. Vydržte, jste jí dáme paráčka. Já? Však na Vespu čedem, vole. No ale dík. Je nás to hodně. Okay. Sama jedeš to ta. Sedněte, vole, vám nerozumím, jedem, vole. Hoši, vůbec se nebojte, jste v dobrých rukou, jo, vole. Tak kam jedem? Na Vespu či, vole. Kam jedeš? No na Vespu či, vole. Tam už za to, že to auto, který jsi mi doporučil, nebrzdí, vole. Možná spíš ty nebrzdíš. Ty vole. Ty vole. Ty vole, to jsme ji radši měli jízdit do napade na motorce. To zvládne, ty p***e si řidička jak já, jak to bude úplně bez problémů, vole. Čum, vole, 130 a vole, v pohodě. Počkej, tam byly fízlové, vole, počkej, já to otočím, vole. To nebyly fízlové, ne? To byly fízlové, vole. Nemají bílé auta, vole. No, mají má jaký mají, vole, jsou fízlové, vole. To je krůb. Ty vole. V autě nikdo není, chci říct.
už jedou kolem. Chytě, jeď. Fízlové, jeď za nima. Zastavíme. Jeden na fízlárnu, tam to vyřešíme, vole. Nebudete někdo řídit za mě, vole. Tak jo. A ty jsi mě to odřel normálně, vole. Ty to platíš, pravda. Vole. Ty si to vylákuješ v dílně. No ale to si musím zaplatit v té dílně, vole. Jak jako to si vylákuješ v dílně, vole. Tohle je fízlu, vole, zaparkuj takhle. Dobrý, vole, parkoviště je soukromý. Dobrý. Tak, vole. Dám si ještě na posilněnou pro jistotu jedno, vole. Dobrý. Ty vole. Já, vole, kurva. Pojď, já už jsem pík asi písnit. Dobrý, já jsem pohodě. Jdeme dál, není problém, chlapi. Není problém, tak dáme si, že... Dobrý den, pane Šery. Šéfe, zavolejte mi nějakého kolegu, zdále. Který se mu bude mluvit, vole, protože já mám stížnost, vole. Hej, tam, počkej. Co mám čekat, vole? Člověk by tady furt jenom čekal, vole. Ty na motorové auto. Kdo na motorové auto, vole? Šery. Já. Au. Proč mi vlezl do auta, vole? Zdravím, šéfe. Můžete mi kurva vysvětlit, proč jsi mi vlezl... Ty vole. Proč jsi mi vlezl do auta, do prdele? Protože se budu odtahovat. A to jsem mi do něj musel líst, vole? Ano, abych ho, ho prohledal. Proč bys se jako měl prohledávat, vole, do prdele? Kdo on to povolil, zákon, kurva? Vypadáš jak vajco, který má volený kole, do prdele, budeš mi líst do auta, do prdele. Proč mi prohledávají auto? To je... Kdo řídil? To je vám potom, kdo řídil, to je ten prdel, vole, co mi lze trout. Jsem se úlad. No viděli jste, jak mi vlezl do auta? Já to nechápu. Tomu, proč mi prohledávali auto? Myslíš, že tu někdo přijde? Já mi to tady poblou, jestli nikdo nepřijde, vole. Šéfe, já vám to říkám na rovinu, vole. Ty vole, co teď děláš, vole? Zátla, matla, patla, vole. Hej, šéfe. No to... Nemáte žízeň, náhodou. Já vím nějaký dobrý bydí pro vás. A je to nealkoholický, že si můžete dát klidně, vole, v práci. Čo, no, fakt. No, jestli drejte v práci, vole. Jak jako nechcete, vole. Prdele, tak já vám nabízím něco zadarmo, vole, plat máte úplně na p***, vole. Pokud trváte vysoký, abyste za to měli aspoň ten bídnej sku*** flat, vole. A vy nechcete zrar, možná nabízím, vole, nealkoholickou vodku, vole. Ty vole, ne šéfe, prdele, vole. Tak a šéfa, už mě sedete služky to v kůle, vole, to já se budu zlobit, ale vole, tady. Je. Yeah. Tak buď se k*** šéfe chovejte, vole, zavolejte mi nějakýho kolegu, se kterým to k*** můžu vyřešit, vole. Že vaše officer, vole, který vybrá jak vajíčko, který má nevolený koule, prdele mi otal auto tady. Jsme tady stali na s***ním parkovišti a ještě mi do toho auta vlezl, vole. Šéfe, prdele! Prdele. Šéfe, vy tady máte, vole, lidí víc, než máte, vole, ve službě tady. A přitom, vole, za nikdo nepřijde. Co vy pro ty civilisty tady děláte? Jenom berete platy, vole, žerete donuty. Prdele, vole. Nebo já už na to nemám nervy, mě tady odtali auto a vůbec nevím proč, vole. Tak šéfe, už sem ke někoho zavoláte. Čemu jí tady, no, ještě mám to no, zgrcel, to máte za to, že tady dlouho čekáte, šéfe. No tak to pak dopadá, šéfe. A tady máme vystřízli, mi vole, než on přijde. Mě vole, Oliver, pojď si, dáme super vodku spolu, vole. Počkej, já mám to ještě mám dvě. Dáš si sem super vodku, vole. Víš se, jo, že s tou si dám, počkej, to je špatný. Tak já mám u sebe v klidu, nám, vole. Dáme spolu, vole. Bo dáme si spolu, vole. Ty vole, počkej, nedáme, počkej, nedávej si to. Kolega tady přišel. Drujíčku. Dobrý den, pane oficír. Abych měl stížnost. Můžu. Tak vypište. Jak vypište, prdele, tak jsem tady já. Tady před Vespucci. Tak mám to někoho, nevím, kompetentního. Nějaký váš oficír, který vypadal jak vajíčko, který si nevolil koule. Tak mi tady dotal auto z parkoviště. A ještě mi do toho auta vles. Minutku. A dvě. No běžte. Pojď, vole, dáme si tu vodku, než vám přijde koko, to je jeden tupej, vole. Avečko, pane oficíře. Zdraví, klopnu celý. Ty vole, jaký to klopnu celý. Ty vole. Oh, yes. To není fér, ale jsem to vypil víc dneska, vole. Stávej. Kurva bych rád, vole. Víte co, mě si leží hrozně dobře. A tak já tě vezmu a ty to s ním budeš řešit a já tě budu mít rád, jo? Já potřebuju. Já potřebuji něco. No. Mějte chvíli, než se trochu to zmátořím. Nemůžete mi někdo pomoct se zvednout, vole, mě, já jsem možná vozíčkař, vole, odteď. Jo, tak tady... Tak to zítra zvedli, tak to asi ty to. Ty vole. Ten co leží na zemi, jakoby. Jo, něco potřebuji. Potřebujete nějakou mast? Ne, já jsem dobrý, akorát já jsem vozíčkař, já nemám vozí, víte. To bylo. No šéfe, já mám stížnost.
Ale dejte mi chviličku, než se trochu nadýchám čistého vzduchu, prosím. Nebo nevadí vám, když budu mluvit ze země. Ne, jestli mám prdele, už se zvedám, klidu. No, šéfe, já jsem tady přijel... Na vyspůči, že tady podám stížnost na šerifa, ne? Že mi odtal auto. Dobrý, tak prosím vás, běžte domů, jakmile budete střízlivý, tak se sem vraťte a podáme stížnost, se píšeme. Ne, mě to nezajímá, běžte domů, přijďte domů, přijďte sem, jakmile budete střízlivý. Ne, fakt, věř se mi, vy nevěříte civilistům, pak dokážete dojít domů nebo ne? Já si že ukážu, dojít domů. Dokážete. Když mi ukážete, kdy bydlím, tak to nevěřím. Tak to zkuste vás ještě vezmu za intoxikaci, jo? Za jako intoxikaci, já nejsem toxický šéfe. No to nevím. Ne, šéfe, já bych chtěl nahlásit oficíra. Dobrý, který... pokud to je všechno, tak můžete jít domů, přijďte no, s vámi, budete střízlivý, se s vámi všechno zapsané. Pokud chcete podat stížnost na šerifa, tak se stavte na šerifské oddělení, klid na policii. No, ale já teď podávám ale stížnost na to, od vás. Okay, chlap, no tak v pořádku, tak vraťte se, jak mám budete střízlivý. Vypadá jak vajíčko, který si nevolil koule, sedlo mi do auta tady na parkoviště, odtohlo mi auto. Dobrá, v pořádku, momentálně se mi zdá, to je v pořádku, ale. Je v pořádku, když nemíte parkovat. Momentálně se mi zdá, že se vás sebe nedokážete postarat, takže vás můžu klidně říct za intoxikaci na veřejnosti. Ty vole, šéfe, jsi v pohodě, řekni mu to, co jsem řekl, ať to řeší do prdele, vole, protože kurva, mě tady každý ignoruje, vole. Že jste takovýmhle stavu sedl do auta, tak vás opravdu tak možná zavřít. Já jsem neřídil, šéfe, moje auto to bylo, já jsem byl jako spolezdec. Dobrý, tak se otočte, abyste za nosem hezky ven, tak se sem jakhle budete střízlivý, podáme stíhnost, jo? To je on, šéfe! Vajíčko s chlupatýma koulema, ať to říkám, vole. Tak tomu využijte kompetentní formuláře na stránkách, mě starejte si od svůj vodka. Hej, šéfe, jaký máte číslo? Jako telefonní, nebo? No to číslo, který máte diktovat, ne, vole. 21. Kolik? Němu řekněte, že to nebude řešit až. 21. Ty brdio. Kolik? 21. Dobrý, vy něco potřebujete tady, nebo jste jako poroznout? A jestli si stěžovat, tak tady je můj seržant, jo? Tak prosím vás, se vám poprosím, abyste poškodili venku. No, takže 0-1-2-1, jo? Dobrý. Tomu bychom tam měli intoxikaci, to je roši 6 měsíců krásných, takže běžte radši, jo? No, dobrý, já jdu. Tak jdeme. Počkejte, šéf, a vytáhnete mi to auto, nebo jak mám odjet, vole, ten průběžky. Běžte, nebudu vám to říkat znovu. Půjdu jako pěšky, ty vole. Dáme si ještě, vole. Tak jo. Jej. Nemůžete být intoxikace, nevětím si, že to mám obalený valobalu, vole, takže já můžu hovno. Policejní brutalita, vole. Čumka, koš až si jdou. Slepice, vo. V řadě za sebou, příčuníci jdou. Ťápaj se, bať. Cestou, ne cestou. Polem nepolem. Tamhle dva čuníci sedí. A levou, pravou, před, třetí, čtvrtou, zad. Říkali mu Nemběžky. Jdem na autovka, otřu se auto, vole. Počkej, kdo tu přijel autem? Já jsem tady přijel autem. No tak nás bereš, jak mi. Já jsem přijel autem taky. A tohle je naše? Autem, to je jak znebrat auto, čím jsi to přijel, vole? Prdele, tak čím jsi přijel, vole? Na kole. A tak já vytáhnu nějaký auto, jedem, vole. Mohli bys tě mě někdo odvést, prosím? Já tě odvezu, není problém, vole. Pohodě. No počkej. Jedem. Nechlastat. Jedeme. Pocíš tu chybí dveře, ale. To se mnou. Dveře jsou v ty na standardní výbavě, vole, takže já to nemám na to prachy, vole. Já řídím. Máte místo, prosím, na zaltě, že byste vám mohli zvěstit. Jasně máme místo, kam chceš vzít, vole. Ne, počkej, já řídím, no, nejšlu. Domů nejšlu, jasně, sedí, vole, my tě vezmeme, není problém, vole. Jde. Vem to někdo na clean, vole, vezme do ammunitionu, vole. Vole, nás jde v tom. Hoď do kufy. Kurva, kdo tady poslal ten barák do prdele? A kde je tady ammunition, vole? Jak tam vědě do prdele, vole? Jde u mě. No, že jedu rovně jak nic, vole. Se celý, vole. More nevyletěla zaž do předního okna? No mě vyletěl tlak teďka třeba, vole. Kde je ten ammunition, vole? Tady je ammunition, vole. Hodí mi tady drží někdo, jsem v pořádku. Ale však sedíš uprostřed.
Hej, já nevím, au. Klidu, vole, já to mám pod kontrolou, vole, kde ten ammunition tady, vole? Já nejám ammunition, vím ne. Dobrý šéfe, jak se mějte, vole. Dobré, děkuji, Davy. Na shle, přijďte zás. Tak si Angelo k službám, vole. A kamere mi, vole. Jedem zpátky do baru, abych se ještě ušral, vole. Jo, jo, jo. Pozor. Ty kdo tam dal, vole? Já nevím. Mám taky problém, ale. Komunito. Jaký? Nemám benzín, vole. Pič, to taky dá tanko. Jeden u downtownu, no, jestli mě tam někdo fásne jako pobliju, vole. Taky pojď to. Jedu za náma. Já jedu za náma, vole. Jsem mi neudělal nic špatného, vole, v provozu. Mám, kdyby věděli. Já jsem už je nepil. Já teď prvé jdu do baru, vole. Pič, ale nic, dobu. Chro, chro, vole, jdem. Dejte mi jaký něco napít, vole, nechci řídit střízlivý, vole. Tak počkej, tak si dávám před jízdou. Jo, dobrý. Mám ještě. Jo, jebil jsem se hlavý, kámo, nemaj budu blbej, jak debil. Počkej, můžu ještě chvastat, já to zvím. Ne, jsem inteligent, podívej se na ty brýle, jak jsem inteligentní, vole. No, nejsou. Vidím, a zdravý. A zdravý, jak by řekli kluci z Ruska, zdrav tvůj more. Když alkohol mám, ještě jednu super vodku. Tě nechám vyhrát, když řídíš, ne? Jo, tak jo. Tak jsem ještě jeden, no tak nedám. Pojď mě na zem. Oši, tak mě nějak divně. Jo, no. Řídí ten komu je nejdivněji. Uklidu, já to odřídím, já jsem úplně schopný, vole. Proč mě nemůžeš pustit později, říkám. Já jsem si zvednout. Hej, můžete mě někdo zvednout a dát mě na řidiče, vole, já to odřídím, v klidu. Ne, hoďte mi do prostředí. Jdeme ještě do baru teda, jo. No jedno. Do baru. Jdem se ožrat, chlapi. Já nechci kolhat, jo, ale já moc ty no proč jsi jdu, vole, kokot? Policejní brutalita zas, vole, kam jdu, tam je policejní brutalita, vole. Ale někdo tady fakt smrdí v tom autě, nevím kdo, jestli se z někdo usral, jo. Já jsem celkem celý. Jo, okay. Ty vole, někdo si nám ztratil z auta, chlape. Někdo tady letěl čelním sklem, vole. Kde je? Jak to mám vědět, vám, že vyvidím vůbec na cestu. Běžu vzít, vole. Tady jo. Čím tam nenecháš, ty vole. Prdele, ty euro. Ček, nastup, ne? A to nevadí, nevadí, to je. Nastup. Mě vyletěl ze z těch dveří nahoru. Když jsi dělal vzadu, dveře chybě vpředu, vole. Ale, spolu jezdec. Já. Juj. Klidu, vole. Mám vypočítaný všechny, je to SUVčko, vole. Jáš tlak, je ty zmrzlina. Co? A jo. Dobrý den. Zdravím, jo. Yeah. Ty vole, tak a co abychom jeli, vole? A co abychom jeli, vole? Střízlivej andílek ček, vole. A já mám takový pocit, že jsi ve špatným pruhu. Jedu ve správným pruhu. Teď co? Počkej! Au! Jo. Klidu, vole. Teď vím, co dělám, ne do prdele, vole. Mě je hrozně dobře, vole. Zdravím. Zdravím, co to bude? Co si dáte dobrýho? Whisky. Jaký whisky, který nemá, jo dobrý, třikrát, super vodka, třikrát, tak to bude já 150 táců jako byl. Ty vole, nebo počkej, dám tě monopoly. A nechci monopoly, vole. Je tady nějaký prděl, který čepuje to pivo, vole. A dej mi 40krát, vole, tequilu. My už máme tequilu, už se tak, nám vypili zásoby. Tak 40krát whisky, vole. Jo, dobře. A kolikrát máš super vodku, prosím tebe, ještě? 42krát. Tak to, tak mi jich dej. Počítám. 35. Kolik máš těch vysek? Dej mi 20. 86. Na hlas, vole. 86. A mini 50. Jo. To stačí, ne? Budem stačit 50. Jsme blázni, kámo, vyskočíte na MS-kách, vám budou pumpovat žaludek. A hovno. Jsme varu v Sandy. Jedem na vilu, jdem se tam ožrat. To jsem dlužnej, vole. Moment. Počkej, já čekám na těch 20 super vysek ještě. Počkej. Tak já to zatím položím krabicu, ono to těžký jak zmrt, vole. Při nejhorším to vidíme, vole, do ledničky a opět to zítra, jo. Jste blázni. Jedem na vilu. Jdem se ožrat. Vole, místní, odtah mi to otáhlo. Hoďte to tady o kufru, ať to nemusíme nosit. Mm-hmm. Já jsem jak vystřízen, ne, nedáme ještě whisky, vole, než pojedem, vole. Ne, až tam. Nevezmu si tě, vole, jebeti. Zdělali jsi zasnoubená, vole, mrdá ti, vole. Tak on je můj snoubený, kurva, to je poligamie, vole, to on to chápeš to. Jdem. Jdem nebo jedem, vole? No, tak to je tak za půl hoďky na velu. Je. Hele. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, šéfe. Nekradete to trošku auto? Ne, ne, to šéfe. Teď jsem ho vytáhl z garáže. Jo, slyším, jakoby. Můžeš to ještě okýnko? Jo, uklidím ho klidně.
Koho máme uklidit šerifa? Uklidit auta, aby viděl, že je moje, vole. Tak ho zamkni, jenom vystup a zamkni. Jenom vystup a zamkni. No, jo, uklidím. Ty vole. Počkejte, já... Děkuju! Není zač! Nechcete někdo řídit, vole? Tak jo. Proč nevezmeme druhé auto? Pablo Torres. Dobrý, já vezmu nový auto. Ty piče, jedem. Jedem. Neřídím, vole. Kdo řídí? Tam ten, tak jo. Hele, utíkáme pes, jedeme, chytnou psa a já jsem si pojmenoval špatně. Nechci na vás nějak tlačit, ale teď jsem prezident. Víš, jo, prezident. Počkej, zastavaj, pustím, takže. I pustaj, ty to no, vlastně. Pust mě, ty vole. Jedem. Dobrý auto, proč je zlidí, ne, vole? Hej, zapněte tady něco ty televizi vzadu, vole, ať máme na co je koukat. A čekat, já dušu ani psa, háfo. Ty vole. Poznám tam něco do rádia, vole, až se tady nenudíme. Ale můžeme se dostat, prosím vás, na postav 480. V životě jsem tam nebyl, v životě tam nebudu. Jo, postav 480, nutně. V životě jsem nebyl, v životě tam nebudu. Čekaj, jdeme hledat psa, ty vole, tady by se měl nacházet. Tak dej. Já jdu hledat psa, hej pse! Čiči. Cože? Čiči. Čiči. Mňoukejte. Já vole. Tak kde je ten pes? 632. Jak šetří, vole, jsme blbě, vole. Všichni chladky pes se rozhodl, že půjde na druhou stranu města, vole. Postavu, postavu 632, prosím vás. Vek radio. To mi nevíde benzín, si myslím. Víde. Kde teďko má? Budem tlačit, když tak. 8%. Já toho psa, tak tanku, prostě procesi. Já se odstřelím. Tak jenom mám ho kousek u mě na radnici, ty vole, ten pes. Ten nevím, co dělá na radnici. Skip peky. Jaký auto, vole? Mám ho. Kde? Ne, ten pes, vole. Jedem. Já tejznu, aby si pamatoval, že má utíkat, ne? Ne. Já tejznu, aby si pamatoval, že má utíkat, vole. Žádný tejzno ani nebude. Proč? Proč jo? Dokudeš. Jedem. Chceš všichni ho utíkat? Počkej, ještě Andrew. Počkej, Andrew ještě, fake, Andrew, vole. Ještě. Já to vím, parkuna. Tak do ní naraz, jo. Hej to, Olivere. Chceš rád. Yes, pes. Olivere, já nahoře vytanu tu gečko, vytanem ten chlast z toho kufru, ne? Pojďte všichni na horní garáž, vole, vytanu gečko a budete nosit chlast, vole. Nebudu sám nosit, vás jebu. Kdyby něco tak chlast máte v tom, jo, ve skladu tady. Tak dáme ne, panáčka rovnou. Jo. Máme 42krát, vole, super vodku, tak to nevím, co s tím budeme dělat, vole. Tak to bude chlast až do rána. Tak, sedni. Sedím, vole. Tak, hodnej. Nádej se. Chceš, vole, napít nebo co blesku, vole? Ne, jen se zkoušíš, vole, já jsem namakaný, jak debil, mám, vole, nohy, vole, jak ramena. Ty, mě je hrozně dobře. Já vyšel zpátky na fizzlárnu, já už jsem střízlivý, vole.